odboru bezpečnosti a krizového řízení, ale hlavně zástupcům jednotek sboru dobrovolných hasičů a profesionálních hasičů, kde se nám v rámci 4 let podařilo vytvořit poměrně velmi dobře nastavený dotační program, díky kterému v rámci na základě jednotlivých programů můžeme financovat techniku a vybavení jednotek sboru dobrovolných hasičů. 2 roky po sobě Karlovarský kraj do tohoto programu dal částku 11,4 milionů korun. Díky tomu právě se dnes předávají dopravní automobily, díky tomu dáváme finanční prostředky na nákup cisternových automobilových stříkaček, zásahových oděvů, 4 škole a tak dále. Já samozřejmě musím z tohoto místa poděkovat i vám, starostům a starostkám, protože vím, že nemalou částku přispíváte i vy k tomu, aby vlastně jednotky sboru dobrovolných hasičů měly vybavení takové, jaké mají. A já si myslím, že v rámci České republiky se opravdu nemáme za co stydět. Jedna věc je technika a druhá věc jsou samozřejmě lidé. Já bych chtěl samozřejmě ještě jednou z tohoto místa poděkovat všem profesionálním hasičům, vám jednotkám sboru dobrovolných hasičů, protože vy chodíte do zaměstnání a mimo to potom ještě jezdíte a pomáháte jiným. Já si myslím, že se to ukázalo právě v této době. Jsme řešili koronavirovou pandemii a nešťastnou železniční nehodu a já stále častěji slyším kolem sebe, ještě že je tu máme. Takže mi dovolte, abych vás pozdravil ještě jednou. Poděkoval vám za sebe, za vedení Karlovarského kraje a za všechny občany Karlovarského kraje a ještě, že vás v Karlovarském kraji máme. Děkuji vám.